Zdeněk Stromšík doběhl na třetím postupovém místě v rozběhu, tak jak se bude hodnotit ten běh? Tak cíl byl přejít do semifinále, což se povedlo z přímého postupového místa, takže já nemám na co se stěžovat. Z tribuny to vypadalo, že jste měl hodně dobrý start, cítil jste to také tak? Já si myslím, že jsem z toho vyjel dobře, no pak mi kluci trošku ujeli, ale tak nedá se nic dělat, vylepším do semifinále a bude to lepší. V tom závěru, vy jste porazil Švýcara o jednu jedinou setinu, tak věděl jste, že jste před ním? Ne, nevěděl. Ono to těžko, člověk tu jednu setinu nějak zaregistruje, ale věřil jsem, že tam budu a jsem tam, takže dobrý. Jaké cíle si kladete před tím semifinále? Běžet rychleji než v rozběhu, no, poprat se o co nejlepší výsledek, věřím, že na to mám, no, chci prodat svoji formu, na kterou jsme vlastně trénovali teď půl roku, takže já věřím, že to bude dobré. Děkuju moc a budeme držet palce. Děkuju.